Orientace podle mraveniště. Orientace podle mraveniště je velice snadná, protože mraveniště má zpravidla na severní straně strmou stěnu a na té straně jižní má stěnu mírnou, mírně se svažující. Podle toho snadno rozeznáme směr. To znamená, že tímto směrem je jih a tímto směrem je sever. Další příklad mraveniště. Tady názorně můžeme vidět, že mírná strana mraveniště je orientována na jih a ta strana strmější, kterou můžeme vidět zde, je orientována na sever. Podle tohoto snadno určíme světové strany. Orientace podle tohoto stromu je také velice jednoduchá. Jak můžeme názorně vidět, tento strom má hustější větve orientovány směrem na jih a ty méně husté směrem na sever. Světové strany lze také velice snadno určit pomocí mechů a lišejníků. Zde, jak můžeme vidět, je strom porostlý mechy a lišejníky. To znamená, že tímto směrem je sever. Kdežto na straně jižní u tohohle stromu nenalezneme ani mechy, ani lišejníky.